Zdarec YouTubeáci, myslím, že v některým předchozích videí jsem vás informoval o tom, že si lepím pong. Takže už to mám víceméně hotový, ještě nějaký dodělávky a tak. Každopádně můžete se podívat, není to žádný zázrak. Není to žádný zázrak, ale svýmu účelu to poslouží. Je to hlavně z materiálu nebo ze železa, který jsem koupil ve sběrně, takže náklady minimální. Dřevo jsem musel koupit nový, bohužel i spojovací materiál, to jsem neměl doma. Povrchová úprava, je to napuštěný fermeží. Je to víceméně, to splnilo moje očekávání až na nějaké nerovnosti a docela blbý je, že je to měkký dřevo. Otec mi radil, ať koupím dřevo tvrdý, ale nesehnal jsem, respektive nechtěl jsem ji schánět, ať už kvůli ceně nebo pracnosti. Tohle jsem měl, dá se říct, za barákem. Otec to má taky z měkkýho dřeva, sice na to nadává, ale drží mu to 30 let. Takže dopadlo to, jak to dopadlo. Ne, že tohleto by byl nějaký oznámení o tom, že mám nový natáčecí prostory, to asi ne. Některé videa odsaď můžou být pořízený, ale spíš zůstávám v tom svým starém kamerlíku. Tohleto video to je víceméně pokus, protože nevím, jaký tady bude světlo. Je tady sice okno, dobře, je tady jedna letka, ale představuju si, že těch letek sem dám ještě víc. Hlavně ale nevím, jaký tady bude zvuk, protože ještě pořád nepoužívám mikrofon. Ano, jsem jako z pravěku. Vím, že vás to třeba rozčiluje, ale zatím technické řešení pro ten mikrofon nemám. Takovej, který bych mohl píchnout jenom za krk. Takže nevím, jaký tady bude světlo, nevím, jaký tady bude zvuk. Některé videa, odsaď pokud to bude snesitelný, budou možná jiný videa, budou zase z toho starého kamrlíku. Kvůli tomu ale tady nejsem, jsem tady kvůli jiný věci, mám tamhle starý rozvaděč a chci ho použít, ne, že bych ho chtěl použít na rozvod elektriky, ale ta plechová skříň se mi líbí a chtěl bych ji použít na jako uzamykavatelnou skříň tady ve sklepě, na ředidla, respektive na hořlavý látky, ale taky třeba na některé extra krutý jedy, který bych nerad, aby dopadly dětem do ruky. Takže to budu kuchat. A když už to budu kuchat, tak jsem si říkal, že bych vám mohl ukázat, co v tom je. Pokud se z toho dá něco zachránit nebo recyklovat, tak by vás to třeba mohlo zajímat. Tak kouknem se do toho. No, našel jsem to, nevím, jestli jsem to zmiňoval, našel jsem to u popelnic na recyklovaný odpad, jen tak jako položený. A divím se, že jsem to tam jen tak válelo, protože tyhle ty dráty jsou měděný. V podstatě veškerá kabeláž tady je měděná. Tady je ten starý 25A jistič, já to mám obráceně, no ale představu si asi uděláte. Takže jako z praktického hlediska ano, tohle je pouze jenom železo, železný rám, který teda už dostalo pěkně na frak. Ale když se přebrousí a přetře, tak by mohlo ještě chvíli vydržet. No a pak je tady měď. A to je vše. A nahoře je... Nahoře je jakási zásuvka. Vypadá to jako na 380, potažmo 400 V a tím si ještě zcela nejsem jist. Takže já to odstrojím. A koukám se, kolik mědi se v takovým vyhozeným rozvaděči může vyskytovat. Tak, tady vidíte všechno, co jsem z toho vyhrabal. Šrouby, podložky,
hliník, docela bytelný svazek mědi. Tuto měď nebudu hoblovat, recyklovat nebo ji odizolovávat, protože průměr těch vodičů je 2,7 nebo 2,8, co se naměřil. To znamená, že na plochu to vychází mezi 5,5 až 6. A takhle silný vodič nikde nemám. Tím myslím, jako, že ho nemám, že nemám cigý kabel, tak si to nechám pro případ, kdybych potřeboval někdo něco nastavovat. Tohle je zajímavý, to vypadá jak zásuvka na 380, potažmo 400 V. Je tady napsaný 32 A, takže to asi bude. Nevím, jak se tady ty zásuvky měnily v čase, tady mám od 400 V zásuvky, vypadá to stejně, jsou tam nějaký věci navíc, těžko říct, jak se to měnilo v čase. Já se tomu ale napětí vyhejbám jak čert kříži, byť ho mám v baráku, a tak nevím o žádném spotřebiči, který bych měl na 400 V. I třeba pilu mám na 240 V. Takže měď. Je to docela silný svazek, není toho málo. A pak tenhle ten jistič, je to 25 A jistič do 600 V nebo 500 V, 500 V. 25 A 500 V. Podobnou věc už jsem rozebíral na svých videích, já to tím pádem tady rozebírat nebudu. Tam jsem rozebíral jednotlivý jistič, ale ozvaly se potom hlasy, které byly zklamané, že jsem to rozebíral, potažmo zničil. A tím pádem teda říkám, že pokud ho někdo chce, může ho mít. Zatím si ho nechám, když se dlouho nikdo neozve, tak ho rozeberu. No a pak už jenom dala ta krásná bedínka. S tou něco ještě provedem. Tak, jak to dopadlo s tou rozvodnou skříní? Vidíte, že jsem nakonec udělal to, co jsem zamýšlel. Já musím trošku odstoupit. Mám to zatím tady, protože je tady lepší světlo, pak to přendám na svý trvalý místo. Zbrousil jsem ji. Tady možná vidíte vedle, že jsem na to použil všechny různý kartáče do brusky a do vrtačky. Potom jsem posvařoval takovou konstrukci z vinklů, který se mi válely v šopě a neměly jiný využití. A protože jsem nechtěl, on to je docela těžký, nechtěl jsem to věšet někde ze zdi na hmoždinky, to bych tam musel dát prostě skrz nějakou závitou tyč hodně velký podložky. A to se mi fakt nechtělo, vrtat to skrz. Já si to možná dám na stativ, ale chce mě to znervózně, to drže v ruce. Opravdu se mi nechtělo to vrtat skrz. Takže jsem to vlastně pojal jako vlastně regál, který slouží jako podstavec pro tu rozvodnou skříň. Je to z 95% recyklovaný, tu rozvodnou skříň jste mě viděli rozebírat ve videu. Ty vlastně jekly jsou taky rozebíraný, pak jsou tam nějaký trubky, co jsem našel prostě vyřezaný ze starého plynu. Snad jediná věc tady ve spodu je zbytek, který mi zbyl, když jsem dělal jiný projekt a nakupoval jsem na to materiál ze šrotáku. Samozřejmě kupovaná je barva, tady ty čtyři šrouby s podložkama, matky, potom jsem to svařoval kitinem, rutilovými elektrodama, takže ty rutilové elektrody jsou kupované. Já ještě moc vařit neumím, respektive to lepím spíš, jo, takže spotřeba toho materiálu byla nějaká, čas to taky zabralo. A kupoval jsem zámek a dělal jsem si tady na to. Dal jsem si tady vlastně na to otvírátko. Dovnitř jsem dal polici, navařil z toho, to jsem vyřezal, tady byly žádky ty bordely, ty díry jsem zalepil, to vidět není. A dal jsem tam polici, je to na zamykání, můžu tam teda dávat některé ty
některé ty látky, které já tady opravdu nechci mít, volně přístupný. Ať už třeba kyselinu fluorovodíkovou, prostě nešťastná látka, nebo některý návykový rozpouštěla jako toluen, nebo respektive asi rozpouštěla všechny, nebo respektive kvůli hořlavosti, že přece jenom je to plechová skříň. Police jsou taky recyklovaný, je to ze staré kuchyně, od dveří staré kuchyně. Možná s vás zajímá, protože to tady udělaný z vrchu, je to proto, že mi to tam nevyšlo a tady by se potom nedali otevřít dveře. Takže tak nějak je to k tomu projektu recyklace rozvodní skříně. Vidíte, že zrecyklovat nebo použít se dá skoro všechno. To je takový poselství tohodle videa. A tohleto samozřejmě nějaká je odkládací prostor pro věci, které z toho budu vytahovat nebo tam zase potom vracet. Bylo mi líto nechat ten prostor předtím prázdnej. Tady ty spodní police, ty se dají použít. Něco permanentního, těžkého, co to zatíží, ať už to budou kýble s barvama, jo, anebo ať už to třeba budou nějaký těžký součástky jako motory a tak. Něco se zabere hodně místa a vyžaduje docela masivní opěru, konstrukci, což si myslím, že ten regál docela splňuje. Takže jo, poselství tohoto videa je, recyklovat se dá úplně všechno. Navíc mám nový prostory, že jo? Takže některé videa odsaď můžou pocházet, nebo vznikat tady můžou některé videa. A doufám, že pokud se vám video líbilo, tak budete sdílet, lajkovat, komentovat. Hlavně ale užívejte prázdnin a mějte se super.